Takže vítejte tady u dalšího speciálního a také zajímavého dílu naší nové a obvyklé série z Robocraftu. Tak jo, začneme asi tímto vozíkem, pak ještě začneme tím užitečným vítátkem. Ano, jen tam asi trošku tíží tyhle ty kola, které si jsem narval, ale ty jsou jen takový, že by se to šmenecelo vozem, tak aby trošku drandilo. Dobře, nebudeme dál blbnout a jdeme se snažit naši hru pořádně rozveselit a jdeme na single player, který asi jako hraju hodně, ale mě se jako single player hodně líbí, takže se můžeme rovnou zahrát. Týmovou hru si zahrajeme za chvilku, jen to si vyzkoušíme tady tu meziúžasnou hru. Mezinárodní hru. Samozřejmě, že to mezinárodní hra není, ale tak jo. Koho by to vadilo? Jen na blbý počítač. To je jako, chtělo by to nějaký upgrade s tím počítač. Nějaký nový osvětlení, že jo, nějaký kravěty vám možný pokryt. A teďko, asi zítra někdy mi přijde launchpad, jak se to vyslovuje, launchpad. Tak ten, to bude uvidět jak prdel, to já nevím, to bylo, jestli na tom fakt budu mě, ale prostě mi to zítra přijde. Že to nechal poštou, běkně do ručičku, že mi to dojí. Já zaplatím 2000 a půl. A bude mi to dej. No jako, stojí to sice 2000, což je celkem hodně blbá cena, ale tak. S tím se spoustu lidí může vypořádat. Tak jo. Já bych bylo to nechutné čekání, no tak to je prostě ten úvod. Takže máme obyčejné zbraně, pak máme ještě tyto. Jsou takové to laserové, ale že to ještě k tomu vybuchují. A to je mám takový do zbraně Exantera, tyjo. Tam je nějaká křupka, a to bychom mohli zničit, že nějaká manka. No tak to je ten hodko, kámo. Boj křupko. Ale ona má celkem dobrý jako zbraně, jako laserový. No jasně, ty jsme si krásně. No jo, půjď sem, to je fakt rozstavený, kámo. Počkej, to si myslím. A ona má celkem sílu. A, křupka je spadila, super. To je někdo upřel. To je náš to píču. To je náš známý kamarád. Tyhle. Duha. Prdel. Jdeme to. Jdeme dál. A už jim, že to někdo na mě palí. No, kam máš teď nějaký kostě. Když to je volen, to je volen, chodí jak nějaký důra. Hezky. Kámo. Musíme napřed sejmout ty děla. Tak, pojďme sejmout. A já bohužel to budu muset respawnout, protože by to asi nedopadlo moc extrémně dobře. Takže tamhle toho zkusím zadat těma takovými. V menu to vylepšíme, protože jsem teďka dostal nový bonusovou krabičku a tam jsem dostal hrozně kacenství. A teď si to jsem dostal v té bonusové krabičce, jsem dostal 50 kostiček. Což je 100 milion korun, tady toho strašně moc kostiček. A my toho hned využijeme a postavíme nějakou blbost. Takže já jsem na ty kostičky na chvilku. Jsou nějaký bráchové, ale tady ty nebudou. Tak jo, jdeme do menu a ukážu vám ještě jednu moje poslední strojovnu. A my se teda dnešní díle nebudeme lítat a vylepšovat naše super vozítko. No vlastně asi ne, protože dneska to máme hodně málo. 3D, takže bylo 3D. A to 3D. Tak a jdeme na tohle. Což je můj takový blbý potrhlop. Takže zase si dáme single v mém oblíbeném ráji. A tady to by bylo vlastně asi všechno. Já dneska nebudu to asi nějaký extrémně dlouhý video, protože toho dneska nemám moc. Doufám, že mě slyšíte dobře. Já jsem se jako nastavil na nějaký debilní mikrák přes USB, tak možná by to mohlo být o něco lepší. Samozřejmě.
To je první řek. To je posledný. Takže dneska to bude takový to lítání magorní. A my vidíme nějaký oneřádka. Vlastně tady to máme takovou lítací zbraň. Tak to bylo hlavně. Jako oni to lidi fakt vymysleli kraveny, jako vidíte, že by si mi to namyslel jako lítátko. S tím se pak jako pohrali. Jako, já to mám takový blbý, že to nemůže lítat nějak moc vysoko. Že to je nějaký ozdravovna, nebo co? Ježiš, to je strašně, ale má to asi dobrý pancíř. Ale bych neřekl. Aspoň kdyby to lítalo víc, to by mě nikdo nezastřelil. A zase se to dá hodně rychle poškodit tím člověkem. Já až budu dělat takový nějaký podobný jablíčko, který je tomuhle, tak já si ty kostičky nabarvím nějakou krásnou barvičku. Třeba na zelený. To je nějaký R6 nebo co? Dobrý, on nám urval kostičku, dobrý. Takže to kostka čeče, ty vole. Že mu se to otáčí za tím dělem, takže jsem tak silně točit nemusím. A už jsem se spravil. Mám zase se život. Tak jo, po dnešek by to mohlo stačit, doufám, že jste se video užili. To bylo to.